přírodek stal stvořitel, Ježíš náš Pán a Spasitel. Radujme se, veselme se. Jsou ženy grobu spíčené, za úsvitu třetího dne, pomazat tělo pohřbené. Zda pravda je to nebo sen, hrob Ježíšův je otevřen, tady schloucí anděl jen. Ten pravý Pán křížem vstal, svět smrt i ďábla překonal a v galilejský kraj se dal. Duše a tvář se rozjasní, hned k apoštolům spěchají a v galilejský kraj se dal. Duše a tvář se rozjasní, hned k apoštolům spěchají a šťastnou zvěst jim oznámí. Zda pravda je to nebo sen, hrob Ježíšův je otevřen, tady schloucí anděl jen. Ten pravý je Pán křížem vstal, svět smrt i ďábla překonal a v galilejský kraj se